hospoda, od zora, od spoda. To je pěkný zařízení, polívka žeje se, hostinské směje se, že tu pivo dobře pění. Jede bagr! Bagr je doma. Je Jindra. Odmítáš vypovídat, jo? Bez kutek. Bazén, řeknete pánovi odvedle, on vám... Hospoda, řeje se. Hostinský, a pojďte, směj. Hostinský směje se. Že mu pivo dobře Naše hospoda, od zora, od spoda, to je pěkný, ta řízení, polivka řeje se, hostinský směje se, že mu pivo dobře smrdí. Bagr přijel, zaparkoval a jde spát. Hele, toho bagra si koupíme a budeme s tím jezdit do Francie, ne? Vemu až si tunel a pojedeš. Co říkáte na tuto oslavu? Rozvedete se se svojí ženou Naděž do Pácelovou? Ne, tomu to pánovi nenechám. Budeš se muset najít jiný, pane. Problém, jinakže dobrý. Jedině dobře, jedině dobře. A ty nejseš Jiří Bátec, ale Jiří Krpáček. A nech toho, ty. Jiří Krpáčkovou. To je ta, jak pila tu modrou vodu, veď. Jo, modrou vodu. Jiří Krpáčkovou. Máš tady drobek, ty Krpáčku. Jiří Krpáček plus... Krpáčku a rovná sila. Tady s Klárou Míkovou se vrmeme. Potláskou slovíme. Hele, prosím, vůbec nekonzultoval, že? Vůbec se nezeptal. Ale utekla! A daleko nebude! Už jde! Je tam jenom reklamu, ale... Natáčej mě. Vem si to na ruku a natáčej mě. Tak do ruky a natáčej mě. Dobrý den, já jsem Jiří Babice a uvaříme si nějaký ten knedlík. Takže budeme potřebovat cibulu. Když nebudeme mít cibulu, tak tam dáme sojovou omáčku, a když nebude sojová omáčka, tak tam nedáme nic. Tady to tam orestujeme. A teď tam dáme máslo, ale musíte mít to máslo z oleje, z krávy a ne to z oleje, protože pak by to nefungovalo a nebylo by to ono. No, tohle když jsme vařili v Petrbezhofu, tak tam na to stála fronta. Hej, Kubo, koukni se, já se tvojí druhý nájde! A když to nemáte, tak tam nenájde. Já jsem jako ženská, my se to
jsem koní milovník.